Výborně. Rozumíme tomu všichni? Jo. Kdybyste nevěděli, vytáhni zajišťovací kolík. Je to tu pěkně napsáno, jo? Vytáhni zajišťovací kolík, vezmi do ruky hasicí přístroj, nasměruj hadici na požár a stiskni páku ventilu. A ještě tam je obrázek, co si musí. Tak a samozřejmě tady máte obrázky ještě, co s tím hasicím přístrojem můžete hasit, jo? Takže jo, vytrhnu pojistku, vezmu hasicí přístroj, nasměruju na požár a zmačknu páku ventilu. Ano, jako čím blíž se k tomu dostanete, tím je to lepší, jo? A zase, tou hubicí, ne abyste mířili prostě nahoru na ty plameny. Wow! Nemůžete mířit nahoru na ty plameny, ale přímo musíte hasit dolů to, co hoří. To hasíme. Nehasíte tam ty plamínky nahoře. Jo? Znamená, když bude hořet ten stůl a plameny budou někde tady, tak já budu stejně hasit takhle, ne tady, někde. Je lepší, když hoří člověk nějaké sedlo nebo něco tak kolem toho. Ano, správně. Obkopává se třeba, jak hoří stoh na poli, tak my si zavoláme traktor, který nám vezme a obryje to. Jo, prostě zaorá to místo a udělá, dejme tomu, 3-metrovou proluku, kde je jenom hlína. To znamená, když se to chtělo rozšířit po strništi, tak se to nerozšíří, protože to narazí na tu oboranou hlínu. Dobré poznatky. Tak, představu, jak to prostě hasí. Výborné. Další. Jo? Takže všichni na tebe. Všichni. Pozor. Dobré, ne, tím se nic nestane. To je tak trošičku blbovzdorné, jak by tomu říkal. Výborné. Jo, jenom tak pro představu opravdu, jak se s tím dá. Jo, ta doba toho stříkání celku, kdybyste to chytli prakticky a ten hasicí přístroj drželi, tak to 2-3 minuty, díl to není. Jo, když to budete prostě hasit, u vodního to je ještě rychleji, ale u toho práškového, co máte nejpoužívanější, nebo co je skoro všude, tak ten hasicí přístroj dokáže prášit ten prášek zhruba tak kolem 2 minut. Jo, takže opravdu to se vám nezdá, 2 minuty se vám teďka zdají jako strašná doba, ale opravdu ty 2 minuty jsou hned pryč, jo, takže prakticky to chytnete, namíříte, hasíte, jo. No, vidíte ten dostřik toho hasicího přístroje kolem 5 metrů. Jo, ale říkali jsme si, čím blíž, tím líp. Jo. Samozřejmě nepůjdete a že budete mít klupy na nohách opalené, jo? Pozor, ne, ale prostě co nejblíž. Tak pojďme dovnitř. Tady na tu stranu. Hej. Kam už tu padlo? Na druhou stranu, kde už to padlo? Hej. Tak a ty taky padluješ na druhou stranu. Tak. Ne, tak. Tak za to. Jsi nahoru. Jsi jednička. Tak. A já jsem čtvrtka. Já jsem druhá, ty nejsi. Jednička, takže ruku se. Tak, a takhle se padluje. Tak. Ne, já ne. A takhle to spadlovat. Jo? Hoši. Ale ho nepadlo. Kamoš na předu. Výborně. Já započím. Souváme. Mělčina. Souváme. Vyzkoušíte si to, vy na to přijdete sami, jak se s tím jezdí. Tak. A nejezděte už moc dozadu, pojďte tady dolů, ještě si klidně seďte, tady je dost místa. Pravidla, podle kterých se musíte chovat. Nikdy, opakuju, nikdy nepustíte pádlo z ruky. Protože i kdybyste se zachránili, skočili zpátky do lodi, tak v lodi bez pádla uděláte prdí. Takže nikdy nepustíte pádlo z ruky. Když se dostanete do té vody, do silného proudu, musíte plavat s proudem. Nikdy se nesnažíte ten proud. Zebrát je silnější než vy. Je silnější než já, je silnější než všichni. Voda má obrovskou sílu. Jakým způsobem budete plavat? Budete plavat na příku, na zádech? No? Ne, budete plavat na zádech, nohama napřed, tak, abyste pořád viděli před sebe. Tak vlastně celý ten proces je zbytečný. Takže, když si to musí sedí, tady mám čepici, která nám to zavaří.
posuneme si to trošku sem. Ty si takhle, tady si takhle tom, ní, tak. Sakon hlavu, tak, pořádně zacky nos. A jede. No. Dobře, a my už jsme na kystaní a makám. A jak budeme mít nějakých těch 20, tak zase začnu počítat na hlas, aby kamarád věděl, že už se má napísat na nika. Výborně. Perfektní, krásně nám to jde. Dobře, už jsem to šikovní. Čvidlová lesa, počítá jenom 26. Že jsem jenom počítá jenom 26 ze Smidlova. Takže, dvě zaklonění. Kde nám to nebude jde, podívám tam je. Tak máme málo zakloněnou hlavu. A teď? No? Ne. Tak, někde nám to fučí, to je slyšet. Tak zkus víc otevřít pusu. No utíkej, utíkej, utíkej do sebe. Tak sedí a zmačky. Sedí a zmačky. Tak honem, honem. Tak, sedni a zmáčky. Super, super, zdení, utíke. Kitty, sir.